Takže ráno, pánové, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude poprvé videjko z Brawl Stars. Ano, přesně tak. Dlouho jste si o Brawl Stars psali a chtěli jste ho hrozně moc. A jo, už je to tady. Takže, dámy a pánové, dneska tady máme tuhle tu postavičku, jinak by the way, lidi, koukneme se na ty postavy, co tady všechny máme, jo, jinak jestli budete chtít, někdy můžu dát i stream z Brawl Stars, uvidíme. Tak, jak vidíte, mám skoro všechny postavy, chybí mi jenom Bibi a Leon, ty bych docela, zrovna Leona bych hrozně rád chtěl, Bibi to pořádně ani nevím, co moc dělá, já jsem teďka tu hru až tak aktivně nehrál, takže tak, já jsem ji hrál právě v době, kdy nebyla tolik známá ta hra. Takže jo, to by bylo jen tak na začátek a pustíme se rovnou do hry. Takže dáme si tady třeba Gym Grab. Dneska bych zkusil nějakou caseu otevřít, pokud možno takovou tu větší, lepší. Tak a my můžeme jít na to a jo, doufám, že všechno pojede v pohodě, zvuk asi se nahrává, doufám. Ten natáčím by the way z mikrofonu z počítače, aby ten zvuk byl co nejlepší. A jo, takže tak. Jo, tady mám špatnou Wi-Fi, Wi-Fi, dobrý, Wi-Fi už jede. Tak. Dobrý, jinak kdybyste nevěděl, co je Brawl Stars, je to hra typu, prostě střílíte, zabijíte a je to akční hra, jo, takže, dobrý, to by bylo v krátkosti. Samozřejmě v téhle hře máte docela dost modů, máte tady na výběr mezi Gengrabem, další mi vypadlo. Pak prostě takový, jo, showdowny a tak dále, všechno si tady dneska ukážeme, všechny možné mody, co mám dneska odemčen, tak všechny dneska dáme. Tak, a je bomba, tyjo, to je jedno, jsem vybouchl. Jinak to nemcty, ještě vám všechno ukážu v týře, co a jak, jo. Teďka jsem jenom zapnul první hru jako narychlo, abych já se s tím po dlouhý době taky jako seznámil a aby ta hra se seznámila se mnou, aby jsme byli jako dobří kamarádi s tou hrou. Takže tak, dobrý, tam jsem bomber zdrhnul, ok. Jo, jinak kdybyste nevěděli, já mám takovou postavu na dálku, která hází bombičky, vystřelí tři bomby vždycky takhle do dálky, stejně jako to má tam ten týpeček bombovej a umřel jsem. No, nevadí. Teďka, ok. Vy zase žiju. Dobrý, super. Tohle je docela těžká na komentování, protože já jsem nikdy Brawl Stars nekomentoval, komentoval na jednom streamu, ale to je jedno. Složitý to je na mě moc. Takže jo, chvilku mi to bude trvat. Teďka v tomhle modu, kdo by nevěděl, tak je naším cílem získat 10 gemů a minimálně, aby jsme vyhráli. I když jeden tým bude mít 10 a druhý taky 10, tak musí mít další tým 11 a takhle se to furt stupňuje. Když mají oba dva týmy 11, tak potom musí mít 12 a takhle furt dokola. Takhle se to furt stupňuje, takže vždycky ten tým, aby vyhrál, tak musí mít o jeden krystálek víc než ten druhý, neboli o jeden gem. Tak, první hru jsem teda prohrál. Jo, to je teda pěkný začátek. Jinak tam se postava prostě není vylevlená a tak to vám netko taky ukážu, co a jak se levlí, sice asi všichni Brawl Stars znáte, ale to je jedno narecho. Když si tady rozklineme tyhle tu postavu, tak zde máme na výběr brawlery, který my vlastníme. Tyhle dva nevlastně, otvíráte si vlastně s těch dvou bedem, po případě v shopu si tady můžete koupit další bedničky, což úplně nedoporučuju, pokud chcete být free to play hráč jako já, což já jsem free to play hráč, tak je dobrý si něco kupovat, takže tak. Dá se to dávat všechno free to play, protože jak vidíte, chybí mi jenom dvě postavy a prostě to mám štěstí, anebo já nevím. A fakt jsem do toho nedal ani korunu, takže tak. A teďka momentálně si dáme teda třeba Red Bulla. Já jmenuje se Bull, jo, ale v pohodě. Ty skiny by dvě taky získáte úplně v pohodě časem, jak hrajete tu hru, tak ty skiny můžete úplně v pohodě získat. Skiny si kupujete za takový gemy, nebo jak to říct, zase gemy. Ne tyhle ty gemy, které tady sbíráme v téhle hře, ale takový speciální gemy, který padají vlastně s bedem, když otevřete bednu. A jo, takže tak. Tohle to samozřejmě to je moje první video jako z Brawl Stars, jo, takže tady popisuju všechny ty blbosti, které bych normálně nepopisoval. Ale vždycky znáte to, vždycky v mém prvním videu na nějakou hru, tak prostě popisuju co a jak se tam dělá, jo, takže se seznamte, jo, já jsem Coldpick. Já dělám si zrovnu. Já dneska mám takový jako docela dost komentovací jako jazyk, chápete? Docela dobře se mi dneska komentuje, což už jste poznali z toho, že už vyšly dneska dvě videa, pokud tohle video vyjde ještě teda dneska, pokud teda nevyjde zítra, což je taky možný. Takže tak, jo. Jo, jinak je to ten den, kdy vyšel 17. díl Redstone návodu a první díl ten build návodu, jo, takže tak jo. To je ten den, kdy Coldpick je schopný komentovat a dokonce i stříhat videa, normálně takový multitasking. Jo, právě mě přijal vlak, což jsem ani nevěděl jako, že je reálný a možný, ale ok, přijal mě vlak. Tak, teďko použijeme naší Hero Power, no to není Hero Power, prostě... Tyve, on mě ten vlak odpinknul, si děláš srandu, ne? To je prostě taková, já nevím k čemu to... Jo, ultimátka.
jako ve hrách máte různý ultimátky, ať už je to Overwatch, já nevím, třeba LOLko, který jsem pořádně nehrál, ale to je jedno. Jo, takže to je taková ultimátní schopnost, která se nabíjí tím, že za to i dostáváte damage a hlavně tím, že dáváte prostě. Hlavně tím, že dáváte nepřátelům damage, tím se to hlavně nabíjí. Tak. Teďka tady musíme všechno zabít samozřejmě, tak nic. Hele, já jsem fakt dneska asi marný, tady budu asi jenom padat, ty bro. Já bych rád dneska vyhrál nějaký hry, jestli tu další hru nevyhrou, tak já ji vystřihnu prostě dopryč a budou tam už jenom ty vyhraný, jo, protože já vám chci ukázat ještě, nebo aspoň nějakou hru určitě asi vystřihnu, protože chci tady otevřít tu jednu case, no a když to vlastně otevřu. No to je jedno, prostě tenhle ten game grab, prostě, jestli teď to asi prohrám. I když nikdy není dobrý se zdávat v téhle hře, protože i když prostě prohráváte, tak v tuhle jako dobu je možnost to ještě jako vyhrát tak nějak. Bohužel se nám to nepovedlo, protože ten další tým byl úplně někde v trapu a bohužel byl asi teďka na spawnu. Nevadí, hoď jsem trošku pokles, nedá se nic dělat, vůbec, jako je to úplně jedno, neřešte to, jo. Jako tady v té hře jako vám pointy jsou tak nějak jako absolutně k ničemu, až na to, že třeba od 5000 pointů potom třeba je megabox, tady další megabox a tady prostě od začátku, když pojedete, tak prostě tam je, jak získáváte megaboxy. Tady můžete vidět moje statistiky, teďka jsem v nějaký random klanu, protože byl jsem v Zetku za začátku, v Zetku už mě nechtějí ty hajzláci jedni. Oni mě tam nechtějí v Zetku kvůli tomu, že nemám dostatek trofejí, což dřív prostě ty trofeje se neřešily, nehrotily se, byli šťastní za to, že tam někoho má a teď už se to docela hrotí. Sice je vám to úplně jedno, jestli jste v klanu jeden člověk, anebo v klanu dva lidi, takže to je úplně jedno. Je úplně jedno, kolik je lidí v klanu, protože stejně to nemá nějak vliv, nejsou tu žádný donaty nebo něco takového, teda doufám, myslím, že to nejsou, nikdy to teda nebyly. A je, ne, to je trapák, on mě zabije, ne, dobrý, nezabije, není tak dobrý jak já, koukejte na to, on je úplně levý, jak pravá ruka. Tak kámo, pojď sem, on utíká, mám sice horší wifi, ale kámo, já tě zničím stejně. Kámo, to jsem nechtěl, oh shit, a je, dobré, pohodě, utek jsem, já to dohýlu zase, týpečku, já nevím, co děláš, nevím, co zkoušíš, chcípáku, jeden umří, tak to jsem přesně, ne, do pytle, Minecraft jeden, no to je jedno, jsme umřeli, doufám, že o nic nepřijdu, dobrý, plus jeden, dobrý, úplně v pohodě. Jakmile prostě získáte aspoň jeden, tak v pohodě. To se prostě takhle hraje, jo, tady. Jo, Brawl Stars hrou za prvý kvůli tomu, že dneska už jsem konečně ani dostal náladu po dlouhé době. A taky hlavně kvůli tomu, jak jsem říkal, že jste si o to hodně psali. Tak, tohle je další mod, to je Bounty, vy který musíte nazbírat prostě hvězdičky. Jo. Jinak by tenhle let's play nebudou až tak moc, nebo myslím, nebo doufám, nebo tenhle jsem první, každopádně nebude tolik prostříhaný, jo. Většinou to tady zvládnu asi všechno ukomentovat, ale jak říkám, dám ještě ten poslední mod a pak už bohužel bude konec videa, jo. Protože já se snažím dělat videa, aby neměly 10 minut, se snažím. I když občas to trošku přetáhnu, ale snažím se, aby videa neměly 10 minut, jo. Dělám s těma videa má docela občas kouzla. Pokud jste viděli dneska video to na ty stavěcí návody, tak ze 40 minut jsem udělal 10, což je jako docela slušný kouzlo. Takže tak. A pak třeba z nějakých jiných videí udělám prostě z 2 hodin, prostě udělám, nevím, 10 minut. Takže, jak říkám, prostě záleží na tom, jaké je to video, no. Samozřejmě, jestli chcete, můžu ty Brawl Stars videa dělat zábavnějším stylu, což jsem dělal třeba, co jsem dělal v zábavném stylu? Jako jsem třeba dělal videa z Fortniteu, tak co já vím, tak jsem vždycky se snažil udělat v takovém zábavném stylu, tak se chcete, tak tímhle stylem můžu udělat i videa z Brawl Staru. Samozřejmě záleží na tom, jak moc vám to video bude líbit, to samozřejmě pokud se bude líbit, tak já budu jedině rád a namotivuje mě to nejvíc k tomu, aby bylo další video z Brawl Stars. Každopádně tohle ty dva šašci jsou absolutně k ničemu a vůbec mi nepomáhají. Já jsem zapomněl, že tohle je Bounty mod. Ten předtím byl Showdown jde o to, že to je takový, já nevím, Battle Royale, prostě musíte přežít jako poslední a vyhrát to prostě. Pokud hrajete v duo, tak musíte vyhrát jako duo. A Showdown je dělaný tak, že když zabijete týpka, dostanete z něj jednu hvězdičku a potom, kdo má nejvíc hvězdiček, tak prostě vyhrál, no. Až na to, že ty hvězdičky tak prostě nepadají, na rozdíl od těch gemů. Jak jsme hráli Game Grab, tak tam ty gemy padaly a spawnovaly se, za to hvězdičky se nespawnou a nepadají.
Takže to je takový rozdíl. Prostě máte od začátku dvě hvězdičky a z dvou hvězdiček potom uděláte 40 hvězdiček a tak dále. Ty enemy mají 42 hvězdiček, jo, já jsem fakt úplně špatný dneska, fakt mi ta hra dneska nejde. Budu to radši dáme už, jak říkám, poslední hru, protože aby to nebylo až tak moc dlouhý to video, jo, já nechci jako nějak natahovat. Tak dám ještě Siege, já jsem doufal, že tady aspoň nějaké hry vyhraju, sakra. No, hele, udělám to takhle, já dám střih, offscreenu, získám bedničku a ještě ji otevřeme na konci videa, jo. Získám takovou tu větší bedničku, možná je to menší, ještě uvidím. Prostě budete mít aspoň jednu bednu, jo. Abyste viděli, jak to funguje i to otvírání těch beden, jo. Takže tak. A zároveň možná jsem, doufám, budu mít štěstí, když už je to první video z Brawl Stars, tak doufám, že budu mít nějaký velký štěstí. Tady princezna, princezničko, pojď ke mně, budeme kamarádi, dobrý. Oh shit, já jsem umřel. Kdybyste neviděli, tenhle ten mod funguje tak, že máte nazbírat šroubky, který si spawnují uprostřed mapy a ty šroubky musíte donést k vaší turetě. Vaše tureta, nebo tureta, která bude mít prostě víc šroubků na to, aby se mohla vyrobit, nebo jak to říct, tak se z ní spawnuje jakoby robot. Turety. No a potom samozřejmě záleží na tom, kolik máte šroubečku, podle toho máte tak silnýho robota. Oni měli dva šroubečky, tak mají robota level 2. Kdyby měli 10 šroubečků, tak on mají level 10, jo? Takže abyste chápali. Tak, samozřejmě spawnuje se tomu týmu, který má nejvíc šroubečků. Ten robot. Dobrý, doufám, že jste to všechno pochopili, já se snažím vysvětlovat co nejvíc rozumitelně, abyste tomu rozuměli a chňápali. Což doufám, že chňápete. A rozumíte? Tak. Jak říkám, vždycky moje první video na kanále, tak nějak to jako tak nějak vysvětluju, jo. Sice u Minecraftu to bylo trošku jinak, ale Minecraft je Minecraft, jo. Takže to je trošku jiná liga. Tak sice Brawl Stars je Brawl Stars, ale to je jedno. To je taky logika, že jo. No to je jedno. Ty kráso, tak teď jsem dostal nakládačku, ale dobrý, máme furt víc šroubečku, když nevím na jak dlouho. Jo, máme by the way, nahoře můžete vidět, kdy skončí odpočet na to, kdo bude mít nejvíc šroubečků. Tak, skončí za malou chvilinku, přesně za 50 sekund. Mám za to. Oni jich mají 12, my jich máme 8, takže jsme docela v nevýhodě. Měli by se ty naši teammate trošku snažit, oni jich má 14, ty krásu. Tak to vyhrál. Většinou právě, že ta tureta, jak vidíte, tak ta prostě dává damage. A když tam máte toho robota, tak ten damage jde do robota a ten robot má většinou jakoby hrozně moc HPček, takže jen tak neumře. A když se vám spawne jakovejhle robot level 16, tak jo, přesně ten, který se teď spawnul. Jo, super, fakt mám dneska štěstí ve videu, fakt mi to jde. No, tak když se vám spawne takovýhle level 16 robot, tak už nemáte prostě šanci to ubránit, ani za nic. Ještě navíc za pár sekund končí ta hra. Přesně za 10, 9, 8, no dobrý, skončilo to ještě dřív, protože mě je 16 robota. Jo, fakt dneska mám smůlu, když jsem mu prostě skoro vymaxovanou postavu, tak stejně klesám, no to je jedno. Ukážu vám teďka ještě, jak se otvírají, jo, mám na jednu bednu, tak já ještě našetřím na tu druhou, tuhle větší, jo. Teď našetřím offscreen a hnedka to bude. Takže dámy a pánové, offscreen jsem zvládl na 3 bedničky, říkal jsem, že budou jenom 1, 2 a nakonec jsem sehnal 3, tak první bedna, byly v ní nějaký upgradey na ostatní postavy, takže úplně v pohodě, zase upgrade na postavy, úplně klasika, to prostě v tíku bedna odvíráte každý den, úplně klasika prostě. Hele a 2 žlutý, 1 token a 3 gemy, OK, to je docela dobrý. Takže tak, já si myslím, že by to mohlo být vše z tohoto videa. Doufám, že se vám toto video z Brawl Stars líbilo. Samozřejmě, pokud budete chtít více videí z Brawl Stars, nezapomeňte zadat like, komentář či odběr. Já se samozřejmě podívám u dalšího videa a zatím čus!